Vítejte u naší dnešní debaty. Dnes se ponoříme do světa okinavských bojových umění, kde často panuje takový, docela zmatek. Pro laika mohou slova jako te, karate a watežitsu znít vlastně podobně, ale ve skutečnosti popisují naprosto odlišné světy. Jeden je o přežití, druhý o sportu a ten třetí o hlubokém pochopení pohybu. Karate. Vidíme ho ve filmech, na olympiádě, děti na něj chodí do kroužků. Je to prostě globální fenomén. Ale když se podíváme na ty synchronizované skupiny v bílých kimonech, v těch moderních tělocvičnách, tak se nabízí otázka. Je tohle pořád to stejné umění, které se kdysi cvičilo potaji na Okinavě, kde šlo o holé přežití? Přesně tak, ta otázka ta prostě visí ve vzduchu. Já budu zastávat názor, že modernizace byla logickým krokem, který karate vlastně zachránil před zapomněním a že inteligentní syntéza starého a nového je vždycky cestou vpřed. A já budu oponovat s tím, že cena za tuhle popularitu byla prostě příliš vysoká, že přeměnou na sport ztratilo toto umění svou duši, svou skutečnou bojovou podstatu a že systémy jako watežitsu dnes představují prosto nezbytnou snahu o návrat k těmto ztraceným kořenům. Já jsem prostě přesvědčená, že z toho původního smrtíčího umění se stal sport a tím se jeho účel a účinnost nenávratně vzředily. Ten zlom, ta dělící čára přišla v roce 1901. Tehdy mistr Itosu Ankok dostal za úkol upravit té pro výuku na okinavských školách a logicky musel odstranit všechny nebezpečné techniky, údery na krk, páčení malých kloubů, útoky na oči, tedy všechno to, co bylo srdcem původního té. Verze, kterou Gichin Funakoshi představil ve 20. letech v pevninském Japonsku, už nebyla to originální syrové té. Byla to jeho upravená, zjednodušená a hlavně bezpečná verze. Není tedy vůbec divu, že experti na bojová umění, mistři jujitsu a dalších umění prověřených na bojištích na Funakoshiho karate reagovali, ze skepsí. Když viděli formy upravené pro děti v tělocvičnách, neviděli v tom komplexní bojový systém, ale spíš takový druh gymnastiky. Jejich skepse nebyla arogance, byl to prostě odborný posudek. Tím, že z něj Itosu odstranil riziko, odstranil i jeho podstatu. On to umění nezachránil, vytvořil něco úplně jiného a pojmenoval to stejně. Podle mého názoru to, co na začátku 20. století udělal mistr Itosu Anko, nebyla žádná degradace, ale geniální adaptace na dobu. Musíme si uvědomit, v jakém světě se nacházel. Japonsko procházelo obrovskou modernizací. Staré zanikalo, nové se rodilo. V éře Taisho, takže na přelomu 10. a 20. let, společnost horečně hledala způsoby, jak vychovat silnou, zdravou a morálně pevnou generaci. Bojové umění ne jako nástroj k zabití, ale jako cesta k sebezdokonalení. Itosu udělal z karate vlastně to samé, co Jigoro Kano z jujitsu, když vytvořil judo. Kdyby to neudělal, karate by dnes bylo s největší pravděpodobností jen zapomenutou historickou kuriozitou. Není to horší, je to prostě jiné. Já na to mám zásadně odlišný pohled. Původní okinavské té nebylo o žádných širších cílech. Bylo o jedné jediné věci. Přežít fyzický útok. To nebylo cvičení, to byl funkční systém sebeobrany. Předával se způsobem, kterému se říká Ishin Denshin, od srdce k srdci, od mysli k mysli. Mistr měl 1, 2, možná 3 žáky a každému se věnoval osobně. To zaručovalo, že žák neopakoval jen pohyby, ale chápal principy. Když mistr Gichin Funakoshi přivezl ve 20. letech karate na hlavní japonské ostrovy, bylo už, a teď cituji, plně transformované na tělesnou výchovu. Z nástroje pro přežití se stala forma gymnastiky. To nebyla evoluce. To byl zásadní kompromis, který to umění prostě vykastroval. No a já to vidím přesně naopak. Podle mě ta evoluce v moderní karate byla geniální a řekl bych nutná adaptace, která to umění zachránila před zapomenutím a udělala z něj celosvětový fenomén. Sportovní forma má obrovskou hodnotu sama o sobě a kritizovat ji za to, že není to, co bývala před 100 lety, je podle mě úplně milo. Dobře, tak pojďme na to. Abychom pochopili, proč je ten návrat ke kořenům tak zásadní, musíme si říct, co to původní okinavské té vlastně bylo.
Nebyl to sport, nebyla to žádná gymnastika. Byla to syrová, brutálně funkční metoda pro přežití. Prostě umění postavené na hluboké, praktické znalosti lidské anatomie a psychiky, kam stačí lehce udeřit pro maximální efekt. Jeho přeměna na tělesnou výchovu a později na sport ho připravila o duši. Sport přece není sprosté slovo. Moderní karate rozvíjí disciplínu, fyzičku, soutěživost. To jsou naprosto legitimní cíle. Původní metoda výuky od srdce k srdci by v dnešním světě prostě nefungovala. Dnes se cvičí ve velkých skupinách a to je jediný praktický způsob. Kritizovat moderní karate za to, že není jako jeho předchůdce, jako vyčítat autu, že nemá 4 nohy a nežere oves. Je to jiný nástroj pro jinou dobu. Navíc to moderní sportovní karate, jako známe, je staré sotva 30 let. To v podstatě úplně nová disciplína. To přirovnání s autem je dobré, ale já bych ho otočila. Je to spíš, jako bys vzal plnokrevného závodního koně a zapřáhl ho do pluhu. Jistě, pole zorá, ale ztratíš to, v čem byl naprosto výjimečný, rychlost a eleganci. A přesně to se stalo s efektivitou v karate. Podívej se na bunkai, tedy aplikaci technik skat. V moderním sportovním pojetí je to často jen estetická choreografie. Pohyby jsou velké, teatrální, aby udělali dojem na rozhodčí, ale ten původní bojový smysl se úplně vytratil. Moment, co si pod tím mám přesně představit? Můžeš dát konkrétní příklad té ztracené efektivity? Jasně. Vezmi si třeba Heian Shodan. V moderním karate je to často jen série 3 bloků Age-uke. Vypadá to jako nacvičená sestava. Ale v původní aplikaci, kterou systémy jako Watejitsu zkoumají, to není žádný blok. Je to ve skutečnosti komplexní technika, kde první pohyb je úder na útočníkovu ruku, druhým pohybem mu chytáš loket a tu ruku zlomíš nebo ho hodíš na zem. Když to takhle vidíš, najednou celá ta choreografie dává brutálně praktický smysl. To je ta ztracená efektivita v praxi. Lidé dnes říkají, že kata v reálném boji nefungují, ale to je jen proto, že vidí tu moderní sportovní interpretaci. Ty původní verze byly navržené pro maximální funkčnost, ne pro bodový systém. Ale co je efektivní? Moderní karate je přece efektivní pro svůj cíl – vyhrát sportovní zápas podle daných pravidel. Techniky jsou uspůsobené rychlosti, načasování, získávání bodů v systému, který je jasně daný. Posuzovat moderního karatistu podle měřítek pouliční rvačky je prostě nespravedlivé. On netrénuje na to, aby někomu zlomil ruku v baru. On trénuje, aby vyhrál na tatami. Jeho efektivita je v tomhle kontextu obrovská. Chápu, kam tím míříš. A má to svoji logiku, že každá disciplína má svůj účel. Ale problém, který v tom vidím, je, že se obě ty disciplíny pořád jmenují karate. To vytváří falešné očekávání. A hlavně, ty úpravy nebyly jen kosmetické. Vezmi si třeba postoje. V původních katách dominovaly kratší, vyšší postoje jako neko ashidachi postoj kočky, kde máš 90% váhy na zadní noze, jsi mobilní a připravená okamžitě kopnout nebo se pohnout do strany. Je to jako sprinter na startu, připravený okamžitě vyrazit. A v moderním karate? V moderních heian katách je dominantní dlouhý a nízký zenkutsu dachi. Ten je skvělý pro generování síly v přímém směru, ale v reálné sebeobraně si v něm mnohem méně mobilní a zranitelnější, hlavně proti útokům z boku nebo pokusům o stržení. Je to spíš jako vzpěrač neuvěřitelně silný v jednom směru, ale hrozně pomalý, když se potřebuješ pohnout jinam. Tohle není jen estetika, to je zásadní změna ve funkci, v těžišti, v dynamice pohybu. A kvůli téhle změně už ty původní aplikace prostě nejdou udělat. Bylo umění pro život a na smrt. Moderní karate je sportovní disciplína. Ty cíle jsou prostě neslučitelné. Právě proto jsou systémy jako Watejitsu tak důležité. Není to krok zpět, je to krok k jádru věci. K principům, které se cvičily před více než 100 lety, které se musí programově vracet o víc než 100 let zpátky, aby znovu objevily ty původní funkční formy a principy. Proč by to někdo dělal, kdyby moderní verze byla jen logickým pokračováním? To je přece jasný důkaz, že se něco zásadního ztratilo. Dobře, dotkla se z klíčového bodu efektivity. To je nejčastější kritika moderního karate. Všichni známe ty otázky. Fungují ty vaše katy v reálné rvačce na ulici? Není to jen tanec?
Jak bys na to odpověděla z pohledu zastánce tradičnějších systémů? To je přesně ta otázka, kterou se musí položit každý, kdo to myslí vážně se sebeobranou. A odpověď je často, nepříjemná. Dnešní demonstrace aplikací SCAD, takzvané Bunkai, jsou v drtivé většině případů jen nacvičené divadlo. Dva partneři spolupracují, aby ta technika vyšla. Je to choreografie, ne boj. Student může strávit 10 let cvičením a stejně nebude mít tušení, jak použít danou techniku proti nespolupracujícímu útočníkovi pod stresem. Watejitsu jde naprosto opačnou cestou. Od první hodiny se student učí funkční obranu proti reálnému útoku. Ten systém je postaven tak, že pokud tu techniku provedeš špatně, prostě nefunguje. Okamžitě dostaneš zpětnou vazbu. Není tam prostor pro iluzie. Učíš se takzvaně lepit na útočníka, kontrolovat jeho těžiště a útočit na vitální body. Nepereš se s jeho silou, ale manipuluješ s jeho strukturou. A to je úplně jiný vesmír než nácvik technik do vzduchu. Kata sestavy mají být jádrem, knihovnou technik. A pokud jejich aplikace, jejich vysvětlení je jen divadlo, co nám z toho bojového umění vlastně zbylo? Dobře, uznávám, že velká část toho, co je vidět na veřejnosti, hlavně na soutěžích, přesně takhle vypadá. Ta kritika je pro sportovní a exibiční odnož karate naprosto oprávněná. Ale je chyba házet do jednoho pytle celé moderní karate-do. Pořád existuje obrovské množství škol a mistrů, kteří se studiu Bunkai věnují do hloubky, s maximální vážností, testují to pod tlakem a hledají tu původní funkčnost. A všimni si, co Watejitsu navrhuje jako řešení. Říká, obohaťte nové studiem starého. To znamená, že Watejitsu je vylepšen a prohlouben historickým kontextem. Je to živá, dýchající tradice. I sportovní karate buduje naprosto klíčové atributy pro boj. Timing, odhad vzdálenosti, rychlost, odolnost. To přece nejsou zanedbatelné věci. Není to tak, že sportovní zápasník je na ulici bezbranný. To jistě ne, ale je připravený na boj podle pravidel, ne na surový útok bez nich. To je ten rozdíl. A v praxi to naráží na další problém, který moderní bojová umění doslova paralyzuje. A tím je posedlost technickými stupni. Honba za barevnými pásky. Aha, takže se dostáváme ke zkouškám. Přesně tak. Pásky zavedl až Jigoro Kano v judu jako nástroj pro organizaci masové výuky. Je to moderní vynález. A stal se z něj fetiš, který odvádí pozornost od skutečného cíle. Lidi nesbírají dovednosti, ale barvy na opasek. Ve Watejitsu je naopak kladen obrovský důraz na psychickou stránku, která podle některých mistrů tvoří až 80% celého umění. A teď se podívej na realitu v klubech, jaká je tam fluktuace. Obrovská. Lidé získají zelený nebo modrý pásek a skončí, protože jim chybí hlubší smysl. Ta vnitřní cesta. Watejitsu systematicky vede studenty k sebezdokonalování 5 cestami. Morálky, meditace, moudrosti, osvobození a dokonalého poznání. To je komplexní rozvoj osobnosti, nejen stupnice technické zdatnosti. Souhlasím s tebou v jedné věci na 100%. Na ulici nebo v ringu nerozhoduje barva pásku. O tom žádná. A co se týče toho psychického rozvoje, opravdu si myslíš, že je to exkluzivní doména Watejitsu? I v karate se přece student mění. Pokud musím 10 let cvičit víceméně mechanicky, abych pak možná pochopila, že v tom je i něco víc, jak chyba v samotném základu toho systému. Ale ta největší ztráta se podle mě neodehrála na úrovni efektivity nebo psychologie, ale v samotném jádru, v principech pohybu a práce s energií. To je možná ten nejpropastnější rozdíl. Dobře, pojďme k tomu. V čem konkrétně? Watejitsu stojí na 3 klíčových principas, které jsou v moderním karate buď úplně nepřítomné, nebo jen nepochopené. První princip je tvrdé přechází v měkké, takzvaný kruhový princip. Tady nejdeš silou proti síle. Místo toho splyneš s energií útočníka, přijmeš ji a využiješ jeho vlastní sílu a dynamiku proti němu. Představ si, že se na tebe řítí vlak. Moderní karate je jako snažit se ho zastavit čelním nárazem. Tento princip tě učí, jak naskočit na stupátko, dostat se do lokomotivy a zatáhnout za brzdu. Je to o inteligenci pohybu. To zní velmi podobně jako principy, které vidíme třeba v aikido nebo v čínských vnitřních uměních. Je fascinující, jak různé systémy docházejí k podobným závěrům. V čem je tedy přístup Watejitsu unikátní? V tom, že to je jen 1/3 rovnice. Pak je tu druhý princip. Tvrdé přechází v tvrdé. Čtvercový princip. A tady naopak síla působí proti síle. Ale není to tupý náraz.
Jde o to působit pod specifickým úhlem, kde je struktura útočníka nejslabší. Obrana a útok se dějí v jednom jediném okamžiku a energie je generovaná z centra těla, z takzvaného hara, což si můžeme představit jako těžiště a zdroj vnitřní síly, který je pro staré mistry naprosto klíčový. Techniky jsou vedeny po extrémně krátké dráze. Je to devastující. A konečně třetí princip. Měkké přechází v měkké, spirálový princip. Zde navážeš kontakt, neodporuješ, ale jemně odvedeš energii útoku do ztracena, destabilizuješ útočníka a boj ukončíš pákou nebo hodem. Tahle neuvěřitelně sofistikovaná práce s energií a biomechanikou byla v procesu modernizace prostě obětována. Nahradili jednodušší, přímočarejší pohyby a důraz na hrubou svalovou sílu. Uznávám propracovanost a eleganci těchto principů, to je bez diskuze. Ale nemyslím si, že jsou modernímu karate úplně cizí. Spíš bych řekl, že nejsou takhle explicitně formulovány a vyučovány hned od začátku. Myšlenky jako využití síly soupeře, současný blok a úder, práce s těžištěm, to všechno v pokročilém karate existuje. Možná, že moderní karate k těmto principům vede studenty oklikou skrze léta drillu, budování fyzické kondice a tisíce opakování, zatímco Watejitsu je staví do popředu od prvního dne. Ten cíl, tedy efektivní a inteligentní pohyb, může být v obou případech dosažen, i když cesty k němu jsou různé. Promiň, ale to mi prostě nesedí. Ta cesta je naprosto zásadní. Pokud studenta 10 let učíš pohybovým návykům, které podporují stuhlost a hrubou sílu, jak ho chceš v 11. roce najednou přeučit na měkkost a splynutí? Ty základy, které získáš v prvních letech, formují zbytek tvé cesty. A pokud jsou ty základy postavené na sportovním výkonu, nikdy z toho nevybuduješ skutečné bojové umění. Je to jako učit se hrát na klavír bušením do kláves a doufat, že z toho jednou bude Mozart. Nebude. Ten prvotní přístup je naprosto kritický. Chápu. Naše pohledy jsou zjevně zakořeněný v odlišných filozofiích. Dovol mi tedy shrnout svou pozici. Transformace té na moderní karate byla historickou nutností. Byla to adaptace, která umožnila tomuto umění přežít a stát se globálním jazykem pohybu. Ano, cena za to bylo zjednodušení a změna priorit. Ale právě to otevřelo dveře milionům lidí, kteří by jinak nikdy nevkročili do dojo. A já zopakuji, že ta cena byla nepřijatelně vysoká. Ztratil se původní účel přežití, ztratila se bojová efektivita a filozofická hloubka. Moderní sportovní karate a původní jsou dvě různé disciplíny s různými cíli a je čas si to přiznat. Proto systémy jako Watejitsu jsou to živoucí laboratoře, které zachraňují a rozvíjejí esenci bojového umění pro ty, kteří hledají víc než medaile a pásky. Hledají funkční sebeobranu a cestu k hlubšímu poznání sebe sama. Není to slepý návrat do minulosti, není to odmítnutí všeho nového. Je to o obohacení současné praxe o tu znovu objevenou moudrost a funkčnost, která vytváří komplexnější a v konečném důsledku i efektivnější bojové umění. Naše dnešní rozprava jasně ukázala to zásadní pnutí, které vidíme v tolika oblastech. Pnutí mezi zachováním čistoty tradice a nutností adaptace pro přežití v moderním světě. Ukazuje se, že staré poznání nebylo zničeno, jen bylo dočasně zasypáno nánosem sportovních pravidel a zjednodušení a že ho lze znovu objevit, pochopit a integrovat. A tady vidím tu obrovskou hodnotu systému, jako je Watejitsu. Masová výuka z principu směřuje k uniformitě, k průměru, k potlačení odlišností. Musíme to jasně oddělit od původního bojového umění Okinavy. Jsou to dvě různé disciplíny, které už spojuje jen název a pár vnějších podobností. Pro mě je historie Watejitsu příběhem úspěšné adaptace a neustálé evoluce. Návrat ke starým formám a principům, jaký vidíme ve Watejitsu, jeho nesmírným obohacením. Spojením toho nejlepšího ze starého a nového, individuálního mistrovství a masové dostupnosti můžeme vytvořit komplexnější a živější bojové umění pro 21. století. I když je sportovní karate populární a pro mnoho lidí bez pochyby přínosné, je nutné si upřímně přiznat, že je to něco zásadně jiného než původní okinavské umění sebeobrany. Došlo k přerušení kontinuity a ztrátě původního účelu, kterým nebylo získávání bodů na tatami, ale přežití v reálném konfliktu. Moderní karate je sport,
Původní té bylo bojové umění. Studium Watejitsu, které se snaží vrátit ke kořenům, je cenné především proto, že nám ukazuje, jak hluboká je propast mezi těmito dvěma světy a co všechno bylo na té cestě za popularitou ztraceno. Ať už je vaším cílem sportovní výkon, fyzická kondice nebo funkční sebeobrana, znalost kořenů a pochopení rozdílů mezi těmito cestami dává vaší praxi nový rozměr a hloubku. A je na každém z nás, abychom si ujasnili, co hledáme. Zda sportovní výkon a sounáležitost s komunitou, nebo zda hledáme funkční nástroj pro ochranu sebe a svých blízkých a cestu k vnitřnímu mistrovství.